ale Mr. Jack Wood, jak se dnes cítíte? Tak Jacku, řekni mi, jakou má barvu, pleť ty sestřičky, použij hlavu. She's white. A jste si tím jistý, protože je pink, a vy jste barvoslepej, a jakou barvu vidíte na mě? I see white again. Zase špatně, ale je paradox, pejt ve tři černej, a ve tři 0-2 pejt zase bílej. Je to dřino, ta doktořina, no pane Wood, blbá novina. What? Musím vás léčit XX let, what? Protože vidíte jen černobílej svět. Bude nutné léčit vás XX let, tohle není jenom černobílej svět. Doktor Letislav Komor, vašim službám, vidí barevnej svět, já pomůžu vám. Bude nutné léčit vás XX let, tohle není jenom černobílej svět. Doktor Letislav Komor, vašim službám, vidí barevnej svět, já pomůžu vám. Měli bychom říkat si hnědoši, růžoši, žlutoši, člověčoši. Jaký pocit by asi měla v oči, kdyby viděla, jak se to tu řeší? Kam zařadit se, když nevím sám, jestli jsem bílej nebo černý chuligán?